podnikli jsme velikou výpravu. Až do pravěku. Zrovna tak, jako když si kluci hrají na indiány nebo na piráty. Takhle nějak jsme si představovali ráj zvířat. Jako někde v Africe. Byly tu gazely, antilopy, žirafy a sloní. Asi maminka. Michale, pozor! Pozor! Věděli jsme už z dřívějška, že mlha na téhle naší řece ohlašuje změnu. Byla jako nějaká opona, za kterou se vždycky objeví docela jiný svět. Ještě starší a podivnější. Podle plánu naší cesty to teď měl být Karbon. Kraj nekonečných močálů a jezírek. Všecko vypadalo vážně a přísně. Všude bylo ticho. Příroda mlčela jako zakletá. Náš deník. To je náš deník. Jedeš ti, potvoro. Nech ho. Jedeš ti, potvoro. Jedeš. S nalezeným deníkem, jako by se nám vrátila naděje. Prošli jsme bludištěm Karbonu a pak už to byl jen poslední kus cesty. Stáli jsme na prahu Siluru. Poprvé jsme viděli moře. Tam někde v dálce, v dobách, které si člověk nedokáže ani představit, tam byl počátek všeho tvorstva. Tam se zrodil život. A o to nám šlo. To byl cíl naší výpravy.